Takže já vás vítám u Pacmana. Je to taková hororová hra, jak všichni víme. No, hororová. Já s tím mám trošku tak noční můry, protože jsem ji kdysi hrával. A nebylo to kdo ví jak příjemné. No tak uvidíme, jaké skóre budeme mít dneska. Hraju to na svém kanále poprvé. A hej, to je Blinky. Co je to? Kdo si Pinky? Počkej, to je Blinky, Pinky. Inky. Orinky. Ne, Klidy. Aha, Pacman. Aha, dobré. Takže Blinky, Pinky, nevím. Kašleme na to. Jedeme na to. Ham, nikdy mě nechytnete. I am like balls. Ham a máš to. Ne. Tak jo, já jsem úplně zapomněl to komentovat. Tyjo, já se omlouvám. Já jsem to úplně na to zapomněl. Sorry for party rocking. Já na to kašlu, já je nebudu jako to. Ne! Ne! Moje poslední. Já na to kašlu. Já nic takového nepotřebuji, já se potřebuji dostat nahoru, to se mi nepodaří. Get ready. Plus. Ne. Je mi těsně za dveřma. No tak. Jo. Level 2. No tak to už nedám. Nejsem žádný mistr. Ne, kámo, tak. Ne. Game over. Ačko. Okay. Let's do this. Okay. Loading. Oh, sorry. Ne. Go back. Play. Jsem si ani nevšiml, jaké jsme dali skoro, tam ten dal nějaký extrémní mistr. Ty vole, jak to mohl dát taky skory? Goodbye. No. I. OK. Tohle je bez tak originální Pacman, jak... Ne, to je cheater. Ne. Kam? Teď je rychle nahoru. Ne, kamo, ne. Aj! Už zbývaly jen 4. Kam to jdeš? No. Jo! Já opět mám poslední život. Ein. Goodbye. Pinky bye. Come here. Oh, motherfucker. Ty vole, ten se jednou pobleje. Si vzpomínám, jak to dělalo otravný pomeranč, jestli znáte to video. Ne, to běh je cheater. Ty vole, jak to mohl dát, teď je to tak těžké. Jednou tady budu taky. Jednou to bude, no ten přijde, sorry. Ale dneska ani zítra, ani nikdy to nebude. Super, takže tohle byl Pacman, dámy a pánové. Dáme ještě... Kde jsem já? Najdeme se? Kde jsem? S. Kolik jsme vlastně dali?
Že my prostě budeme hledat nic. No tak, Ačko S. No, nikde. 3, 6, 3, jo, tak dáme ještě poslední pokus a pak ukončíme video. Oj. Já jsem měl jít tam vrchem. Já jsem si teď uvědomil, že já jsem Pecman. Že mě nikdy nikdo nedostane. Žádná ta potvora. Žádný duch. Teď jsou ještě k tomu všichni modří. Ha. A má vás. Jo. Dobr. Už mám 0 lajbek. To máte fuk, I am Batman. Batman to zvládl. 3200 ujde. Takže tentokrát se budeme snažit nezbírat co nejvíce rad. Krásně skoro. Tak jo. Jahoutku sežereme. To jsem ani nevěděl, to bych to použil dřív, tenhle cheat. Kam teď? Goodbye. Takže 5930, jasně. Počkat. Tady se nebudu. 5900. Počkat. Já nevím, jak to oni počítají. Já tady nikdy nebudu. No, takže nevím, měli jsme takovéhle největší skóre. Takže díky, že jste se podívali na dnešní díl Pacmana. Dejte like, komentujte a takové věci, jestli chcete další onlineovku. Já se s vámi pro dnešek loučím a prozatím čus.